Vážené soudružky, vážení soudruzi, vítáme vás u nás v Praze, v Domě železničářů, na konferenci udílení titulů brigád socialistické práce. Čest vaší práci. Tamhle je asi pan ředitel. Nejspíš jsem. Aha.
stálky, jako vidíš trválky, zblízka, jako když ho stříská. Čest práci! Tak víte, jak pane, soudruži ředitele? Pracující inteligenti. Tak jak se máte? A co, paní? Paní pořád? Je tam vedoucí? Je, ale není mu dobře. To já vím moc dobře proč. No to my víme taky, když se ještě nám požral. Inteligent je jeden nepracující. Tak dobré ráno, pane vedoucí. Dobré ráno. Doufám, že do růžova odpočinu tým. Jistě, samozřejmě. No tak jak pak jste včera přebral ten diplom ocenění brigády socialistické práce? Doufám, že ve vší počestnosti. Jistě, samozřejmě. No moc mě mrzelo, že jsem se nemohl osobně zúčastnit, to víte, nějaké povinnosti. Co ostatní soudruzi zvládli celou situaci také dobře? No jistě, samozřejmě. Jistě, samozřejmě. Tak jak je možný, že můj náměstek, který měl mimochodem na celou tu vaši brigádu dávat pozor, je ještě teďka zlitý jak carský důstojník, že nemůže ani mluvit. Kromě toho mi volal soudru generální, že jste tam s naším náměstkem dělali po největší ostudu. To není možný. Náměstek s vedoucím změrníka na tom byli mnohem hůř. A kvůli tomu asi. Nevím, no. Slušný, osobně jsem vám jenom říkal, že se během večera nedotknete skleničky, abyste nedělali ostudu a nedávali špatný příklad podřízeným. No a vy místo toho se domluvíte s čištíkem, že vám bude vodku lej do kachovej hrnku. No tak vidíte, skleničky jsme se ani Ty ostatní blbci měli chlas taky zakázané a věřím tomu, že by to dodrželi. Nebej toho, že u vás viděli osmý kafe za večera, jak se po něm motáte. Je fakt, že ten jejich vedoucí není žádný péčko. Začal mi teda podezření po třetím kafe. Ale my jsme byli fakt stateční. A teprve po tom osmým měli jistotu. A pak nás si dohnali a nevím, jestli ji nezvítězili. Potom jsme to nezvítězili. Kde vůbec máme ten diplom? Víte co, my jsme ještě po tom velkým ocení ty naší brigády z práce skončili v Grandu. Ola, no, tam byla zábava a už nevím. No nevíte, no tak příští týden budete mít inventuru a přijde tajná inspekce krajská. Takže doufám, že budete mít všechno v nejlepším pořádku. Čest! Čest. Čest! Čest. Milánku, pojď sem. Telefony, co nevydrží. Tady vedoucí Boleslavy, dejte mi vašeho vedoucího. Cože mu je? Špatně? Mě taky. Kdože tam byl? Váš ředitel? No, můj taky. A co diplom? No, tak ho pozdravujte. No, čest. Ano. Tak co pojď, vedoucí? Do čeho se máme dneska vrhnout? Moment, Václave. Takhle poblitej diplomu ani nemůžu ukázat. Co? Tak to bych nedělal. Tak pojďme na to. Takže pánové, program na dnešní den na následující. Jasný? Jasný. Takže uděláte vinný klobásy, tlačenku, jelítka a sekrát uděláte poštu a hlavně uděláte sůz. To je to ovšem EPSní záležitost. Ptala se mě paní ředitel, kdy zase bude. Jasný? Jasný. Jasný, šéfe. Výborně. Milánku, připomeň mi, až budeš dělat ty vinný klobásy, připomeň mi, jak přijdu a ukážu ti, jak se správně přidává víno do vinej klobás. To není legrace, jo? Jasně, šéfe. Milánku, už jsi německy? Ne, šéfe. Tak pojď, zkusíme to. No, pojď. Rafenzi, raf. Raf. Rafenzi, raf. A komun zí za mnou. Komun zí, pojď za mnou. Tak to vidíš, Milan, některý blbci se učili létat německy a ty, co? Ne, o nic, nemám jenom tebe. Milánku, pojď sem.
Paní Marko, proč já vyhodil tu novou vydavačku? No to se nediv. Takovej trochu prostorově výraznější chlap si nejdřív dal do Škovou se třema rohlíkama. A za to se vyhazuje. Ale houby, když to dojet, šel ještě do fronty na guláš. A za to se vyhazuje. Ale houby, ale jak ho viděla ve frontě znova ta rána, tak mu povídá. Člověče, teď jste si šla do Škovku se třema rohlíkama, to si dáte ještě další jídlo. To si snad děláte prdele, podívejte se na sebe, jak vypadáte. To asi neměla teda. No, to asi ne. A to ještě nevěděla, že je to kamarád pana ředitele. Galánku, pamatuj si. Sekena je božský jídlo. Tak dobro, vy tady umíte, jo? Ale hovno, jenom pánu ví, co mě je. Galánku, udělali jste ty kolásy? Přesně tak, Galánku. Teďka ti můžeme se správně přidávat víno. Uviní klobás. Víte, šefe, já jsem to radši napíšu. No, chválím, výborně. Takže, otevřu láhev vína. Otevřu láhev vysoký vít, výskač, výka. A jakýho, šéfe? No, úplně nejlepší je Chateau Lafite. Chateau Lafite. Jaký ročník, šéfe? No, úplně nejlepší je 1787. Ale hovno. Jaký levný, jaký serý. Takže, otevřu láhev vína, dívej se mi na ruce, do hrubu si to nevemu. Tak do levé ruky dám šatu, ukazováček pravé ruky ponořím do díla, lehce se prohrnu a nalévám. Teda šéfe, to jsem nevěděl, že to tak funguje. Jo, to víš, nemám jenom tebe. To je hrozný, mě připadá tady ta inventura, nemůže nikdy vyjít. Jelánku, prosím tě, podívej se, jestli nám někdo nestojí na parkovišti, mají nám přivízt maso. No, šefe, někdo tam stojí. Takhle psádlo, mázím mu tu pod kliku. To pomůže, no. To pomůže, běž a namaš to. Pane vedoucí, vedle řezník má slavičí salám a my ne. Slavičí salám? No, slavičí salám. Prosím tě, to znám, jeden slavík, jeden kůň, to prodávat nebudem. Poslouchej, no. Kdo tam napsal na to bude prýt? No, Kačka říkala, že to je spisovný. Ty nároky to má kuky to smazat a přepsat prejt a ne prýt. To jsem se nebej. Nám už nikdo ne. To fakt pomůže, jo. To pomůže. Hlavně pro příště, tak si dobře dívej. Nejdřív se tam šáhne a hrozně se lepne. Fuj, to jsem se lep, sakra, co to je? Teďka vytáhne ty prsty namaštěný sádlem. Nebude vědět, co s tím. Začne si to utírat. Zapatlá si tu druhou ruku. Pak kapsu, jak bude hledat kapesník. Herbot, kde mám kapesník? Sakra, slota. Pak si zamastí ty kaloty. Až přijde domů. Tak ho manželka určitě pochválí. No, to mě stará pochválí. Tak to vidí, že to funguje. Ten už tady příště stát nebude. Prdelevej, to snad fakt nemůže být ta inventura. Tady mi připadá, že má metrák 80 kilo. Ten inspektor musíme se na něj připravit. Kolik je vůbec hodin? Kde to vůbec?
Favorit Radio 11. Čas 13:00. No, возможно, 14. Prášek, cibule, to není sůl, to je olympiáda vitamínů. Chlapi, dělali jste ty jelita. Jasně, šéfe. Přines to. Tohle odnes. Nemám ocilku. Tak, šéfe, tady je ruská. Já jako jelítko, to je něco, to je umění. Co se zvědavě, co se naučil. Tak jak říkám, jelítko, když se nakrojí, tak tam musí být vidět ta struktura, ta mozaika, toho špičku. Vy pitomci, vy jste do toho jelita nabili akorát tomu. Tady budu muset nastavit žabez. Jej, žabez. Žabez, co to je? Žádný velký sraní. Myslel jsem, až mě si to vole něco naučil. Marto, špejle! Ano, šéfe. Tak, pojď do ránku. No, pojď, neboj se. Pojď se ke mně. Pojďte k sobě. Jednu špejli si na boty. Bez kaničky. Výborně, druhou si do pusy. Víš, proč to tady s tebou dělám? Cože? Nevím, šéfe. Ale konečně měl pořádný jelito. Pánové, zabavte kusů se ředitelové. A hlavně ptala se mě na nějaký recept na úpravu toho slunce. Vašku, vem si to na starost. Jasně, šéfe. Hlavně jí nepojď zase nějakou hovadinu. Šefe, znáte mě. No právě, že krásný den, páni řezníci. Dobrý den, paníko. Jak pro koho ty nádhero? I vás samozřejmě zdraví, paní kuchařko. Pane Václav, říkal pan vedoucí, že pro mě budete mít nějaký epesní sulc. No epesní nevím, říkala spíš. Olympián vitamínů, že jo? Milánku, ty do toho můžeš mluvit. Ale bude lepší, když budeš držet hubu. Samozřejmě epesní sůc naší výrobny.
Říkal pan vedoucí, že pro mě budete mít taky nějaký recept na úpravu toho stolce. Samozřejmě, paní. Vše je připravené. Jen si to dovolím pošeptat do vašeho loužka. Opravdu takhle? No tak to jsem teda ještě neslyšela. No, nic toho ještě neslyšela. Tak až to paníko vyzkoušíte, tak se doufám, nezapomeňte zmínit panu vedoucímu, jak manželovi chutná. Samozřejmě, pane Václave. O, paní ředitelová, já vás zdravím. Co pan Soudruha? Děkuji za optání, pane vedoucí, ale bohužel pořád stejné. Pořád stejné. Tak co pak si splnili vše? Chod si splnili všechny vaše instrukce. Je recept na sluz přidali. Jen bych teď ještě o něco požádala vás. Prostě mám řadu špatných morálně volných vlastností. No, ale já jsem tentokrát myslela masíčko. Jo, masíčko, tak samozřejmě, tak mělo by to být nějaké zadní, nebo přední, nebo na ptáčky. Takže nezvláštní, ale to bude. Bohu, nechat to jdáte navíc. A vy vždycky, pane Vrc. Tak. Tady to máme. Ještě jednu věc jsem vám chtěl říci. Slyšel jsem vás recitovat básně na té poslední konferenci v Praze. To byl úžasný, dokonalý zážitek. Opravdu to bylo takové. To jsme si to užili. Izvinitě, tavárič Rukava dítěl. Přichodíte večerom na koncert? Na koncert? Mě znáte, že to koncert nebudět? Nebudět? Koncert nebudět, no tam už to sryješ na garmušku. Zabil. A kurvil. Tatínek měl hlavně dobré vychování.
vždy se v takové společnosti, kde hrozil alkohol, nejdříve zeptal. Budete pít jako lidi, nebo jako dobytek? A co odpovídali? O, bohužel většinou říkali. No samozřejmě, že jako lidi. To je snad dobře, ne? Není, Milánku, není. Protože dobytek ten ví, kdy má dost. Vašku, řekni tady mladýmu, jak jsi byl v Americe, v tom Chicagu, na těch jatkách. Jo, Milánku, to tenkrát, když jsem byl ještě mladý, to jsem se dostal do Ameriky, do Chicaga. Tam ti jsou ty největší jatka na světě. To ti je kilometr dlouhá linka. A na začátku do té linky tam zrovna natáhnou vola, rozumíš? A na konci, po tom kilometru, z toho vola vypadne bust. No a ty táte to udělal obrátně. A vypadnul! A řekni nás tam ještě, co bylo s tím koupáním, k tomu učení, víš, jak jsi byl. No, to tenkrát vždycky jednou za týden náš řeznický mistr nechal napustit obrovský vidro vodu, aby jsme se mohli koupit. Nejdřív šel mistr, pak jeho paní, potom čerečka a nakonec my, učeníci. No, a my jsme se nejvíc těšili. Až tam máte dveřané. A jo, no, až se půjde koupat děvečka. My jsme vždycky čekali za dřevěnou stěnu a tam jsme měli vyvrtaný kukátka, rozumíš? Jo, už to rozumím. A když jsem tenkrát ještě chodil na plesy, tak jsem si vždycky s sebou vzal čabajku. Strčil jsem si do jedné lavice a čekal. Když přišla moje dívka, tak jsem si na tu nohu posadil. Ona věkla, vyskočila a sedla si na tu druhou nohu. A tam už jsem číhal já. A jednou jsem takhle jel ke kolínu, zase umiloval ke dva. A než jsem se tam dohrcal, tak mi někdo... Jo, mít tady lahá čas. Mít dva čas. Tady nemůžem pojet skleničku. Tak dost, jde se dělat. Chci se Milánku zeptat na krámy, jestli něco nepotřebujou. Já, Leše, já nemůžu. Jak nemůžeš? Já nemůžu. Ano. Pane šéfe, mohla bych na chvilku? Ještě Martičko, co pak potřebujeme? Pojď, posaď se. Děkuju. Víte, já bych potřebovala na zítra volno. Na zítra volno? A kdo za tebe uvaří? Milá, jak to je kopito? No, víte, včera odpoledne, jak jste tu nebyl, jak jste tu byl málo, tak to byl jeden mladý strpat na práci. Tak jsem mu řekla, aby zítra ráno přišel. No jo, ale umí vařit. No říkal, že je prej hodně dobrý. Hodně dobrý, no jo, ale tak to znám, všude je očová kliče. Hele, jestli to něco takovýhleho. Takovýhleho to nebude. Nebude? Ne, ne. Dobře, tak zítra až přijde, tak uvidíme. Kam pak potřebuješ? Já jsem odpověděla, ale jde v práci.
za seznamce, ty Marto, taková štramanda. Už to není, co to bývalo. No. Ukáž prostě tě. Tady čtu inzerát v oznámce. Muž, který mě včera obtěžoval, nechť se přihlásí. Značka změna názoru. Vyměním ženu s bubnem za jiný hudební nástroj. To taky není. Tak prosím tě, kde jsi to četla? No přece tady. Jo. 50letý. Udržovaný. S vlastním bytem, autem, chatou. Hledáš sobě milou podvodušku. Co se vám nelíbí? Jestli jsi říkala držku nebo družku. Já taková. No já vím. Tak přijďte s tím mladým a pak uvidíme, jo? Pane taky nepotřebuješ na zítra volno. Jak to víte, šéfe? No pak ty potřebuješ, pojď, posaď se. Šéfe, co máte ty práši? Na potenci, Milánku, na potenci. Ne, na útlum. No ty bys to potřeboval, viď? Vy se budete smát. A já nebudu. Že ty si čet taky nějaký inzerát? Jak to víte, šéfe? Připadá mi i dneska, že bych tady mohl pěštit. Tak co tam bylo napsaný? Vy se budete smát. A nebudu. Budete. A Já jsem se přihlásil do konkurzu. Do jakého konkurzu? Do konkurzu na toho pornohem. Už jste viděl hodně, ale to si představit nemůžu. Prosím tě, domů se s Václavem a tě zastoupí, jo. Mám vám jeden objednat? Ale...
Dal bych jeden. Martičko, jednu prdel s kytarou. Ale šéfe. Prdel s kytarou? To je správně. Dobře, no. Co, už vám došlo? No, jsem připravený. Tak, tady jedna prd... Dobrý den, pane soudruhu, řediteli, tak prosím. Děkuju, Martička. Co to? Něco je... Já si to nebudu. Jsem sám zvědav. Vy to říkám prdel s kytarou. Americký amatér. Běž, tak to běž. Za stranou. Sičáky kapitalistický. S kytarou mám ten kečup všude. Co? Ale pojďme. Šéfe, promiňte, já omlouvám se, pane řediteli. Šéfe, mě došel kečup. Tak řekni Vašku, jak ho nafasuje. Odchod. No to je to. A kam vůbec šla Martička? Ale Martička má nějaký zařizování a prostě nějaký mladý záskok, nějaký porajt nebo tak nějak. To není se řeká. Bo já tě vím. A co bys ta Martička jako tam šla? Ale já vám to ani nemám říkat. A já? Tě snad můžete, ne? A tak vám snad můžu, no. Jo. Četla nějaký inzerát v Seznamce. 50-letý, udržovaný, s vlastním autem, bytem, chatou a 30-letýma úsporama, hledá k sobě milou pohodlou družku. Družku. 50-letý, udržovaný, to mi připomíná městka. Jde na klekeca. Jo. No, 50 mu je to, jo. O tom žádná. Ale byt. Bydlí v Krzumce s maminkou. No. Chatu. Má jakou chateč na venku, na spadnutí to je. Auto. Trabanta. Bakrytový král. 30 let je bez ženský. A jak lasta a takhle nějaký úspory. Šéfe, co je? Posílání ženský... Vlastně ty už kečup? Ne. Posílání ženský z krámu, že tam je nějaký nespokojený zákazník. Jak nespokojený? S čím nespokojený? No víte, jak nám přišly ty sloní zadky v konzervě. No, vím, a co? No, on to otevřel, že jo, ale nic tam nebylo. No tak mu řekni, že má smůlu, že zrovna chytil tu díru. Ale má svůj, co? To se tak někdy stane, řediteli. Hezký kejbal. Jaký nákup pro paničku? Očky? Jo. Někdy tu to mám napsaný. Takže je to. Je. Já to nevím, podívej se to. No. Takže kotletky, bůček. Troška olympiády. Jaký olympiády? Ale paníka, my jsi asi náš sucík. Tak to mi ani nepřipomíní tohleto. Kerej můl by poradil, že to tady má dělat na pánejčce jako řízen. To byl určitě vaše kvěl. A tady na konci a vrať se brzo dolů. Tak to vidíš, to je Rikaty. Jasně. No, to vidíš, to je celá ona. Dřív mi záviděli a teďka ti ji přeju. Teďka ti ji přeju. Já už musím jít. Počkej, když mi dá stranu, to tady není, to vrať se brzo domů. Ne. To máš jako s tím Mankou, víš. No, Manko, ne. No, nic já musím jít. Jeřís.
Čest, čest. No, když člověk si myslí, že je gigant, to zatím je hovno, kamaráde. Stalo? To jsi byla ty skluce na jizrači. Pojď, pozak se. No, tak povídej, jak by to tam bylo. Ani se neptejte. Víte, kdo přišel? Nevím, no, tuším. Štátná městek! Toho jsem se bál. No a taky tě docela k světlu, ne? Ale to jo, to on jako k světu trochu je. Byt má, ne. Kazenku, byli tam s maminkou. No a co ta chata? Kdybyste viděl tu chatrč na spadnutí. A co to auto? Remonto. Ale prý v plný palbě. Co si tak tu je učetřit hlavu, je 30 let neženský! Tak už nepřeš mi. Já jsem taková. Pojď, tak zpíváme si tu naši. A vytáhnete mě. To bych, že jo. Jak se to poznal? Tak koukám, kdybyste ho holiče žaloval, tak to musíš vyhrát.
Tak jak to na konkurzu, Penánku? Ani se netejte, šéfe. Nejdřív se nás tam seřadili a vyspovídali, jako co se nám líbí a tak. A potom chtěli, jako jestli bych se neslík. No, já jsem se styděl. Přičím, Barry. Myslím, že podlohrci je dost velký problém, nemyslím. Tak, hochu, utíkej do práce, budeš se muset živit rukama. Mladý nadějný soudr.
Milánek, myslíte? Nějak bobice, nebo tak nějak jsme jeli. Bobica, ale nechtěl bys radši prodávat lyže. Já si myslím, že má talent a že z něj jednou něco bude. Ale dejte nám Naschledanou. Milánku, nepřivezli hladkou mouku, já bych potřebovala pomoc. Co jsi dělá? No, to si takhle vezmeš. Hrubou mouku. Takhle si ji hezky nasypeš. A teď musíš rychle krájet nožem, až toho bude hladká. Koukám, že nepřijel si hladkou mouku, co? Hele, Milánku, když si tam naleješ trochu vody, ono ti to půjde líp. Už by ses měl jít zeptat šéfa na přidání. No, já si opravdu myslím, že už si ho zasloužíš. Je, šéfe, mě to tak nezavolil, já bych chtěl přidat. No tak přidej, Milánku, přidej. Favorit Radio Erevan. Sčas 13 časov. To známe. No, maximálno. Maximálno 14. Favorit Radio Erevan. Nás prosil jeden tovarišč. Когда будет лучше? И будет лучше. И ответ уже был. Это на радио Ереван. Слышал я, что в Москве было масло. Ответ – ано. Масло увидите теж в Ленинграде и в Киеве. Выстава є путовні. Masa bufet, prosím. Dobrý den, soudru řediteli. Kdo přijít? Ten inspektor. To je blbneš. Tak jsem tady. Ježišmar, soudru řediteli, on už je tady. To seš ty? To jste vy? Pojďte, poslechte se. Tak, dneska to bude trochu ostřejší. Objednám si u vás něco z té vaší kuchyně. Jistě, samozřejmě. Ančo, kuhu, hajdy, co to kecám? Marko! Co to je? Kde je Milánek? Milánku! Milánku! Flákáš, tady jsou druhý inspektor, nás nečekaně navštívil. Šefe, já se omlouvám, ale prodavace se udělalo špatně, tak se mi dával ještě hofmanský kapky. No, to vidím, ještě ti dole kouká Hofman. Co si mám dneska rád? Třeba sekanou. Pane bože. Sekanou ne! A má to něco od drubeže? Hledat posranej dvorek. Telecího? Jo, telecího koukám, tak akorát ten pohled. Tak, co bych si dal? A co vepřový jazyk? To bych si dal. Fuj, prase ho mělo A nějaký další chod?
Tady ti jedině přišel kuzina. A co soud? Milánku! Ty do toho můžeš mluvit, ale opravdu bude lepší. Tak budu držet za vláka. Tak vy zatím přineste aspoň matonku, nebo mi strčte mokrý hadr do huby, jak vám tady nezdechnu. Tak sníte, tohle je Viktora. Milánku! Vy mě dejte. Vy jste samozřejmě... Tak opatrně, prostě. Ty vole, jsi já srandu. Čest práci, soudruhu inspektore. Čest soudružné, soudruhu inspektore, nečekaně. Probíhá inspekce. Pojďte, posaďte se. Tak co to? Všechno v pořádku určitě, že? Pánové, nedáme si něco těžšího. Pane, může teď? No, myslím si, že výjimečně bychom snad mohli. Jak říkáte, výjimečně bychom snad mohli. Já vám to podržím. Tak na tu naši inspekci. Já samozřejmě nemohu, že? Tak, co už inspektora, aby jsme nekulhali, no. Markička, přineslo by na hru. Ale šéfe! Tak, a zdraví. Tak, ještě v saličce se budete oblizovat. Hlavně pořádně kousejte, protože až... Tak. Protože až to bude ven, tak ať vám to ze zadu nevymlátí zuby. Dobro, chuť, co to inspektor. Ten buček je doufám dietní. Samozřejmě ten je light, bílý maso, to vidíte. Tak si dáme ještě jednu malý inspektor. No, já to podržím. Tak, na zdraví. Pocem. Já z vás ty kuchaře udělám. No jistě, samozřejmě. Jdeme tu, a neměl bychom tu už nějak vyhodnotit, co do inspektore? Dobrá, tady. Přistoupíme k vyhodnocení inspekce. No, tak ještě jednou. A to vyhodnocení. Všichni jsme vyhodnocení inspekce. Takže, pánové, ta vaše sekana, ta je fakt božská. Vidíš, je to božský jídlo. Je k ní pleť a vláční stolici. Inventura dopadla taky dobře, žádný velký záholec. Takže si myslím, že tímto jako můžu oficiálně skončit moji inspekci. No, výborně. Úžasný. Pánové, co kdybyste zašli do Grandu, je tam teďka zábava, no teda minulý týden jsem tam nechal malý diplom, ale... O, myslím si, že bychom to mohli přivozit a všichni vyrazíme, ne? No, výborně.